Tohle je 5minutový rande. Kluci budou balit jeny a mají na to 5 minut, aby jí zbalili. A jednou za video přijdu já a buď vám pomůžu, nebo vás úplně dokopu. Tak jak se jmenuješ? Jeny se jmenuju. Jak se jmenuješ ty? Matěj. Ahoj Matěj. Kam bys tak jako šla? Bych byl nejlepší, že jo, z těch tady těch loserů, ne, pardon, kluků. Cože? Kluků. Já bych byl jako nejlepší, kdyby ses mě jako vybrala, že jsem byl nejlepší, tak kam bych tě měl vzít? Já nevím, mám ráda, když jsou kluci víc odvážní. Navrhni něco. Park večer, protože teď je fakt vedro. Večer by to mohlo být jako klidnější. Mm-hmm. Mohli bychom si koupit něco, nějaký jídlo a koukat na západ slunce a pak na hvězdy. A kde třeba? V jakým parku v Praze? Třeba ve Stromovce. OK, a jaký jídlo si objednáme? Co budeš chtíte? To zní dobře, už to začíná být pozitivní. Sorry, já vás teď lehce jako přeruším. Jaký máte názor na vyznání lásky na veřejnosti? Žádost o ruku nebo... Třeba nebo nějaký obrovský gesto, jakože... What? Ne. Jsi to ukončila teďka? Ne, já nevím, nelíbí se mi to. OK, tak já jdu. Tak já jdu. To byl vtip, tak povídej. Tak kde bych to jako udělal, jo? Jsme mohli někam letět třeba. A tam by mi nikdo nerozuměl, kdybych zařval miluju tě, že jo? Třeba bych zkusil požádat pekaře, aby udělal chleba s tvojí podobiznou. Jakoby na tom chlebu. Jako... Proč pekaře? Nevím, jako chleba, že jo? Láska prochází žaludkem. Takže... Požádám pekaře prostě někde, toho nejlepšího, aby prostě udělal chleba s tvojí podobiznou. Uh-huh. A pak ho sníme s máslem. Marmeládou. A to by mělo být vyznání lásky teda, jo? Yes. Ne úplně můj styl, ale líbí se mi tvá snaha. Kdyby jsi měl něco vzkázat, co bys jí vzkázal? Zkusí najít nějakého toho pekaře, který by udělal tu podobiznu na ten chleba a pošlu jí ho. Co bych ještě udělal, jakože za takový gesto? Bych zkusil z balíku slámy udělat jako miluju tě přes celý to pole. Nevím, jestli by bylo takhle velký to pole, ale zkusit to a pak tě vzít do letadla a ukázat ti to z výšky. Wow, tohle je lepší. A nebo tě vzít ta klobás. Taky není špatný, taky není špatný. A to zase nechal inspirovat, ne? Jo, od jednoho kluka, no. Kdyby byla fotbalová faninka, tak ji vezmu na fotbal, pozvu ji na pivo, na klobásu, na skřenem, ale se kouká na fotbal, prostě klasika. Baví tě to dnešní rande? Jako jo, jako jo? Jde to. Připadá mi to tak trošku cringe, trošičku, ale jinak je to v pohodě. A takhle by si představoval první rande s jakoukoliv holkou? Asi jo, trošku mít trapný, protože asi bychom se jako sedli, kdyby jsme šli na rande. Řeknu na rovinu. No. Jako nejsi můj typ. Ano, to je v pořádku. Tak takže, proč tady jako... sedíš? OK, tak jo. Čau. Ahoj, děkuju. Jsem zklamaný, že není asi na zajíčky, protože mi dala křížek. Jako, mrzí mě to. Počkej, já jsem to chtěla zmáčknout už od začátku a ty na mě to nemůžu zmáčknout. Já už bych to ukončila tak 20krát, ty vole. Já jsem gentleman. Jsem znuděná, takže se snaž. První neuspěl, druhý The Jack. Boj o Jenny pokračuje dál. Čau Jenny. Čau zlato. No. Jako život od Survivor. Dobrý. Máš nabitky od kluky nebo ne? Ne. Jsem hrozně single. Ale vítejte na klubu, jsem stejný. Okay. Já zastav takhle a zlato kopka a na konce nic. Takže jsi s někým chodil. Já jsem viděla vlastně, no, že jsi s někým chodil. Jasně, ale blondýna. Ale nevyšlo to. Ale ty víš, co mám rád. Mávý, orientální. No jasně. Sexy. Proto tady sedíme. No právě. Tak co, jdeme nebo ne? Kam? Nevím. Ostrov. Si myslíš, že jsi nějaká hej počkej nebo co? Tak co? Máš rád vadit nebo ne? Záleží na tom, komu. Máte nějakou tajnou fantazii, kterou byste chtěli prostě zažít ve vztahu? Já viděl jeden epizod na Survivor. Na místu po prsenky máš tam tu kokos. A ty víš, já jsem addicted na kokos, jo, tak? Tohle bys mi řekl na prvním randi? Ano! Další! Na kokos a ona je adiktivna. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře se mám. Jak se jmenuješ, prosím tě? Jeny se jmenuji, jak se jmenuješ ty? Já jsem Vojta. Ahoj Vojta. Není úplně český jméno, ne Jeny? Není úplně český jméno, no. Já nejsem úplně Češka. Aha, a odkud pocházíš? Z Vietnamu. Z Vietnamu? Mhm. Mm. To není úplně můj šálek. Tak čau. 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 Rád tě poznávám. Ahoj. Já jsem Kuba. Já taky. Já jsem Jenny. Jaký jsi měla den? Docela náročný jsem měla den. Co ty? Já docela fajn. Vyspala ses dobře? Vyspala jsem se nic moc dneska. Jak to je možný? No málo jsem spala, ale jinak mám dobrou náladu, takže se nemusíš bát. Jaký máš záliby? Ráda čtu. Já taky. Kecáš. Mm-hmm. Řekni mi tvoji oblíbenou knížku. Děti z Bullerbinu. Okej. Okay. Okej. Okay.
Co ještě ráda ještě děláš třeba? Ráda dělám jogu. Já taky. Ty taky. Mm-hmm. Skvělý, tak můžeme někdy spolu. Ty, to by bylo úplně brutální. Tak to jo. A kam chodíš nejradši? Jako třeba do přírody nebo do nějakého studia nebo sama někde? Ráda sama cvičím, no. Fakt? Ale občas zajdu do studia. A ty? Já taky spíš sám. Sám? Spíš ta příroda hodně. A jakou jogu děláš třeba? Jaký druh? Všechny. Všechny druhy jogy. A jaká je tvoje oblíbená pozice? Tančící drak. Jaká je tvoje? Pozdrav slunce. Děláš to často, že chodíš takhle jakoby na speed dating? Moc ne, je to poprvý. Fakt? Mm-hmm. Takže jaký jsi měla předchozí vztah? Asi v pohodě, ale už to je dlouho, takže ani nevím, jaký byl. Mm-hmm. Už se to nepamatuju. Jaký jsou u tebe red flagy u chlapů? Sobecký, že by byl ten chlap, tak mm-hmm. to je pro mě red flag. Mm-hmm. A u tebe, jaký jsou red flagy u žen? Nemusím moc úplně holky, co jsou rádi jako vidět. Mm-hmm. Za každou cenu, nebo že jsou mm-hmm. takový ty, že potřebují na sebe upoutávat pozornost. Takže žádný influencerky. Dobrý, jsem tady. Tak ahoj, Jiky. Ahoj. Jak se jmenuješ? Já jsem Jiny. Já jsem Jakub. Kdyby ti to zajímalo, ale nevadí. Ty jsi ta slavná influencerka, že jo? Nevím, jestli slavná, ale jsem influencerka. A byla jsem ve Survivoru, že jo? Mm-hmm. Jsi byla moje favoritka. Jsem ti vždycky věřil a fandil jsem ti, dokud si neodešla nebo ti nevyhodili. Děkuju, to je hezký. Bavilo ti to? Bavilo mě to. Vrátila bys se tam? Vrátila. Fakt jo? Mm-hmm. Chybí ti to? Nechybí mi to, ale vrátila bych se. Proč ne? Bych tam taky šel strašně. Jsem se tam přihlašoval a nevyšlo to, takže mm-hmm. docela to lituju. A co děláš na Kubo ve volném čase? Já ve volném čase chodím na fotbal, koukat, mm-hmm. fandit. A chodím... Jsi velký fanoušek fotbalu teda. Ano, velký. Chodím skoro každý zápas. Můžete někdy vzít, jestli budeš ti. Ukázat ti svět fanoušku. Ráda. Fakt? To bych byl rád. Tak můžeme příští týden, kdyby si chtěla. Okay. Nebo můžeme se nejdřív víc poznat a pak třeba bychom na to. Upřímně jsem si po dnešku do ní strašně zamiloval a chtěl bych jí říct, že jí strašně miluju. Asi dneska napíšu dneska večer. Já mám pro vás menší pauzičku. Jaký by bylo místo, kam by si vzal Jeny, kdyby to mělo být romantický útěk? Prostě dlužil bys tady prachy, že bys třeba prodával něco. Co prosím? A potřeboval by si uniknout někam. Tak když jsme se bavili o tom fotbalu, fotbal by se nehrál, zasly by se všechny světla a rozsvítily by se jenom taky ty na tu trávu. Tam bych tam dal takový dekčku, dal bych tam piknik, dal bych tam nějaký jídlo, vínečko a pokecali bychom si. Pak bych dal na plátno nějaký romantický film a koukali bychom na fotbal přitom. A to by byl romantický útěk. To by nás chytli hned, ne? To myslím, že ne, já bych to stišil. Jo, a... Já jsem tam pana Křetínskýho, takže on by mi to tam dovolil. Stejně si myslím, že by nás chytli. Já myslím, že ne. Tak jo. Já bych tam měl svoji ochranku, protože mám velkou ochranku, že to by si se nemusela vůbec bát se mnou. Tak jo, to zní dobře. Tak můžeme za měsíc třeba. Jakože za měsíc utečeme. No? Teď tě hledej a za měsíc utečeme. tak utečeme teďka rovnou. No, za já bych tam zavřel všechny brány, nic by se nestalo. Okej. Okay. Jestli s tím souhlasíš. Tak jo. Kam by si chtěla zhrnout ty, kdyby nás někdo hledal? Jo, já takovou velkou fantazii popravdě nemám. Nedokážu si představit, že bychom někam utíkali spolu. A co třeba na ostrov? Tam na mám ostrov. Zkušenosti, tam bys mi mohla udělat kokosový mlíko nebo jídlo. Jako kdybych měla někam utíkat, tak rozhodně ne na ostrov. Už bych nechtěla jako tam jako takhle přežívat někde za účelem útěku. Hmm. Tak třeba na Bahamy. Jo, všechno bychom si zakoupili navždy a bylo by to naše jenom. OK, tak to zní pohádkově, to zní dobře. Tak jo, a co bychom tam jedli? Co tam vařej, ty jo? Jako máš rád kuchyni? Já? Asijskou, korejskou. Protože můj brácha má manželku z Koreje, takže ona občas přijede k nám domů a vaří nám. Máš nějakou oblíbenou restauraci v Praze? U toho Polreicha, ta na náměstí Republiky, nevím, jak se to jmenuje. Next? Nebo Imperial? To. No možná to je Imperial. Imperial. Jaký máš oblíbený pořady? Já nekoukám na pořady. A film? Můj nejoblíbenější film je Avatar. Okay. Tvůj. Já mám ráda seriály asi. A jaký? Love Island? Ne, TV show. To není, no. Třeba Sex ve městě? Jo, to jsem nikdy neviděl. Až nějaký? Suits, v češtině to jsou kravaťáci. Taková moderní rodinka. Vás vůbec nechci přerušovat, ale první, který překonal limit. Vydržel teď toho víc než 5 minut. Takže jakoby teďka... Jo, můžeš vzít na rande? Jo, klidně, můžeme zajít na druhý rande. Jo? Čau, jak se máš, ale musím být upřímný. Mm-hmm. Máš strašně hezké oči a zajímá mě, co ráda děláš ve volném čase. Tancuješ například? Děkuju. Ještě se tě zeptám, jak se jmenuješ? Jo, promiň, Erik. A mý druhý jméno. Emír. Emír. A znamená to princ. Jo, ty jsi říkal vlastně, že jsi na půl. Můj táta je Tunisan a mamka je Češka. Mm-hmm. Ve volném čase ráda cvičím, okay. Nebo si čtu, nebo se procházím. Okay. Je mi 22. A tobě? 30?
trošku víc. Ne, upřímně, já bych ti řekl 25, možná 23, něco mezi. Tak to je hezký. Je ti víc? Fakt? Mm-hmm. Okej, okay, okay. A jsi říkala, že ráda cvičíš, takže by si ti líbilo, kdybychom šli třeba ráno po snídani do fitka a dali bychom si společný workout. Asi bych se tomu úplně nebránila, ale nebyl by to můj šálek kávy, co bych chtěla dělat s partnerem, nebo i jako takhle okay. To, že já ráda cvičím i jako v gymu sama. Ok, takže máš radši, když jsi sama. Mm-hmm. Okay. A co ráda děláš s partnerem? Třeba procházku, nebo okay. Takhle na jídlo ráda chodím, to mě baví. Že večerní procházka a potom sushi. Prvně teda jako sushi a potom procházka, aby se dobře trávilo. A zajímá mě, jaký máš znamení například? Já jsem lev, a ty? Já jsem beran. Okay. A věříš na to, nebo je to prostě tak se... Jako nebráním se tomu, ale není to nic, na čem bych lepěla. Ok. A ty jsi říkala, dá se udivit u mého věku, tak co si myslíš, že je věk jenom číslo, nebo to nehraje roli? Já si myslím, že to určitě hraje roli ve chvíli, kdy je ta mladší osoba ještě pořád nevyspělá, tak to, okay. To, tak to se jakoby neodsuzuje, tak je to takový, že je to vlastně věkem i, ale jinak... Nemyslím si, že by to hrálo nějakou podstatnou okay. Roli. Okay. A ty jsi říkala, že jsi z Moravy. Mm-hmm. A žiješ v Praze? Tak různě. Různě? Takže ráda cestuješ. Ano. Ok, tak mi řekni, 3 top země, kam bys jela se mnou. Nevím, jestli úplně s tebou. Nikdy nevíš. Nebo celkově, kam bych ráda jela. Tak chci do Maroka, na Island. Ok. A na Jižní Ameriku. Jižní Amerika je podle mě země, kam chci úplně nejvíc. Mm-hmm. Brazílie a takhle tyhle země, protože tam máš prostě jiný vibe. Cestu je to super, mi se to líbí. Ale mám pro vás break otázku. Co říkáte na zkoušení nových věcí ve vztahu? Skvělá otázka, tak třeba mě zajímá i něco, co jsi třeba neudělala. Chtěla bys to vyzkoušet? Já nevím, já si myslím, že jsem ve vztahu zkusila docela dost věcí. Takže spíš navrhni ty, jestli tam je něco, co by si ty chtěl zkoušet. Ok, tak například skok, ten jumping. Bungee jumping. Ne, jasně. Nebojím se úplně výšek, ale to bych třeba zkoušet nechtěla. Ne? Ne. Ok, ok, takže co bych zkusil, tak chtěl bych si uvařit a potom bychom dovečeřili, bych jenom chtěl nějaké svoje jídlo, co máme v rodině hodně rádi v tradičně a je to něco, co bych neuvařil každému, takže to bych chtěl uvařit a dal bych ti lekci tance. Ok, to zní hezky. Jo? Mm-hmm. Okay. Jsi říkala, že máš ráda seriály. Nebo jaký typy seriálů sleduješ ty? Já sleduju úplně všechno, snad akční filmy mám ráda, romantiárny a jsem velký fanoušek Marvelovek. Tak to je sexy u holky, když má ráda i takové filmy. Mm-hmm. Co je pro tebe u partnera nejdůležitější? Pro mě je strašně důležitý, aby ten partner měl dobrý srdce. Já nevím, já jsem taková, že nemám žádný zásady. A když se dám s někým do vztahu, tak to je většinou, protože mě zaujme svou jedinečností. Okay. Že je prostě ten člověk jiný, takže tam nemám žádný preference určitý. Já vůbec vás nechci přerušovat, ale jsi druhý, který překonal limit 5 minut. Já bych byl moc rád se ptat, jestli by se se mnou šla na rande. Nebránila bych se tomu. Dneska jedeš, jo! Tak ahoj, vítám tě se mnou na rande. Ahoj. Chtěl bych nějaký základní informace o tobě zjistit, než se dostaneme k nějakým vážnějším. Jestli se tam teda dostanu, to uvidíme. Uh-huh. Jak se jmenuješ? Nenápadná otázka. Já jsem Jenny. Já jsem Tomáš, je mi ctí být s influencerkou na rande. Teda jak vlastně můžu vědět tvojí práci, to ještě nevím, k tomu se dostaneme. Ale znám tě z internetu, takže mi je ctí tady s tebou sedět. Děkuju, to je hezký. Jak je tvoje guilty pleasure jakoby v životě? KFC. Křídílka. Ty vlastně z toho ostrova musí být ještě vyhladovělá, takže chápu, že to dokonuje KFC. Ne, ale celkově KFC byla vždycky moje guilty pleasure. Takže když jsou nějaký špatný dny, tak KFC vždycky rozveselí. Asi jo, asi bych to takhle jako i řekla. Moje, tak hlavně tak jídlo, to uspokojí asi každého člověka. Guilty pleasure je hlavně jako fotbal nebo prostě celkové sporty, když mám plnou hlavu nějakých věcí, tak rád jdu vypnout hlavu právě do přírody nebo si zaběhat nebo zahrát si fotbal. Co rád děláš ve volném čase? Tak trávím rád čas s rodinou, rád právě sportu, jak jsem říkal, chodím rád do gymu, hraju fotbal, to vypnu hlavu nebo si přečtu nějakou knihu. Máš rád konkrétně nějaký sport? Sport, nejraději mám fotbal. Okay. Co máš ráda ty ve volném čase? Ráda čtu, procházím se, nakupuju. Utrácíš penízky, je to jasný. Máš ráda procházky jakoby ve městě, jakoby to, nebo i třeba na horách? Já mám ráda všechny druhy procházek, hlavně, že to je procházka a vyčistíš si hlavu a podobně. Byla jsi někdy v Tatrách se procházet? Byla jsem. Cestuješ rád? Cestuju, jo. Teď jsem byl nedávno v Barceloně. Vlastně letos jsem byl dvakrát ve Španělsku. Měl jsem letos letět do Ameriky, ale spadlo z toho. Doufám, že příští rok
rok. Mm-hmm. Na jakém místě, krom ostrova, by ses ráda podívala? Do Maroka bych chtěla, do Egypta. Co tě láká na Maroku? Nevím, jídlo a celkově, protože jsem tam nebyla, tak bych tam hrozně chtěla. Jaké je Maroku speciální jídlo? Nevím. Prostě ochutnat nějaký to. Prostě je to místo, kde jsem nebyla, takže tam bych chtěla. Odkud jakoby vůbec pocházíš původem? Mí rodiče jsou Vietnamci. Byla jsi někdy ve Vietnamu jakoby za rodinou? Mhm, každý rok lítám do Vietnamu. Každý rok lítáš. Mhm. Byla jsi třeba na Novém Zélandu, to je kousek od toho, ne? Nebyla jsem. Nebyla. To mě nějaké láká, no. Taky bych se tam rád podíval. A cestuješ rád, si říkal, nebo? Já cestuju, no. A kde jsi všude byl? Tak takový ty klasický země jako Chorvatsko, tady to nebudu jmenovat, to Španělsko právě, Island, a láká mě i dost Thajsko. A byl jsi v Ázii někde teda, nebo? Ne, nebyl právě, že bych se rád toho dostal. Dával jsi někdy přednost mladším partnerům nebo jenom starším? U mě jakoby věk úplně nehraje roli. Takže hlavně hraje roli charisma, jak si s člověkem přesně rozumíš. Přesně tak. A koukáš na vzhled nebo? Záleží, tak vždycky jakoby vzhled zaujme jako první. Když se člověk o sebe nestará, tak je pravda, že to pak stojí jakoby za nic. Věříš na lásku na první pohled? Nevěřím. Věřím, že se ti někdo může líbit na první pohled, ale nemyslím si, že se můžeš zamilovat na první pohled. To je pravda, no. Já taky tomu asi nevěřím. Můžeme začít bavit tady. Jo! Zase jsme prostě po 5 minutách. Dala bys teda šanci mladším a šla bys se mnou na rande? Určitě jsi hodnej a milej kluk, ale myslím, že by to mezi náma úplně nefungovalo. Ale můžeme zůstat kamarádi. Tak to můžeme. Teď se nervózní já. Čau. Čau. Ahoj. Jára. Já jsem Jany, ahoj. Teda Jarmil. Já jsem teda Jitka. Čau Jitko. Konečně máš normální jméno, Jitko. Tak co? Já taky nechodím na taký tohle. Já taky ne. A proč jsi tady? Na zkoušku. A hlavně jsem si říkala, jestli víš, jako nepotkám svoji pravou lásku tady. Tady mega potkáš pravou, no. Už to cítím. Ale už tady byl Kuba. Já jsem si myslel, že bych tě vzal někam na rande, jako jinam. A kam? Třeba do kun... Tak jo? Ahoj, já se Ahoj, Jenny, ahoj. Ahoj. Jak se máš dneska? Mám se fajn, co ty? Ale jo, jde to. Co máš v plánu o víkendu? Doma, odpočívat, nic zajímavého. Plánuješ si třeba takhle něco do týdne, nebo to máš různě? Jak to myslíš? Nějaký program, jestli třeba někam na túru, nebo jestli máš nějakého třeba i doma svého mazlíčka, tak na procházku. Mám pejska, takže se určitě budem procházet. Takže aktivně chodí, že je určitě s pejskem. Jak se jmenuje pejsek? Kukiko. Kukiko? Hezké jméno. Máš jenom jednoho pejska? Mám jednoho pejska. Kolik má roku? Má 3, je to Fenka. Takže to ještě nějátko. Jo. A chodíš takto někam po světě cestovat? Cestuju ráda, ano. A ty? Mám to v plánu. Zatím jsem byl po světě maximálně v Bulharsku. Jak se ti tam líbilo? To mě bylo 16 roků, bylo tam hezké. Teď jsem byl vlastně už v Budapešti, v Londýně. Kam by ses chtěl podívat? Strašně mě zajímají Filipíny, nebo na ostrov Bora Bora. Kam takhle bys ty si přestala třeba vydat někam do světa? Ale Bora Bora zní dobře docela. Mm-hmm. Chtěla bych se podívat do Afriky, i na Floridu třeba. A máš rada radši nějaké třeba památky, nebo prostě otevřeně úplně všecko, nebo hiking, jako tak to chodí? Hiking, výborně. To je moje oblíbená činnost. To že mě strašně inspiruje, jakože udělat si sám pro sebe čas a objevit vlastně ten svět. Mm-hmm. Jo, třeba strašně na něj láká třeba Skandinávie. Můžu se zeptat, kolik ti je? 20. A měl jsi už nějaký předešlý vztahy? Mm-hmm, 2. A jak dlouho? Jeden trval 2 roky a druhý 1,5 roku. Vlastně aktivně jsem byl takto od 16 vlastně ve vztahu. Takže se rozešel nedávno? Mm-hmm, v březnu. Mm-hmm. A myslíš, že je dobrý hned jít na rande? Jakože jak pro koho? Někomu to trvá díl se přenýst nebo takto, nebo prostě to vidí špatně jít někam, nebo prostě hrnout se už do něčeho zase jiného. Mm-hmm. Takže já jsem strašně proti tomu, že lidi se rozejdou a už se zase udělají, vymýšlí kraviny a mají pomatenou hlavu. Takže nevím, jak to máš ty, jako tak to třeba po vztahu, jak to měla. Jelikož teď jsi sama, tak vlastně asi jsi spokojená sama. Jsem spokojená, nechybí mi vztah, ale jsem tomu otevřená. Vyhledáváš teď vztah nebo spíš něco krátkodobýho? Nehledám právě, že nic jako tohle určitě krátkodobýho. Kdo se najde, s kým se seznámím, do mě přijde atraktivní zevnitř i zvenku, tak bych si dokázal představit, kdybych na tom zapracoval. I samozřejmě ten druhý člověk, tak by mohlo něco být víc. Ty to vidíš jak ve vztahu, co takhle na první pohled bys chtěla, jakože aby tě zaujalo. To je taková otázka, kdy vždycky říkám nevím, protože vždycky mě zaujme na protějšku něco úplně jiného a nemám žádný určitý preference a hlavně ať je to originální. Jaké by měl třeba takhle kluk by měl mít charisma, jako takto, styl chování nebo... Nevím, já si myslím, že charisma je vlastně o tom mít to charisma, prosím...
být jedinečnej, takže tam není žádný preference, jaký by měl mít charisma. Mm-hmm. A jaký máš takový třeba vztah s rodičma? Mám super vztah. Mm-hmm. S mamkou jsme jako kamarádky. A nějaké sourozence máš? Mám bráchu. A vídáte se? A vídáme se. A ty máš sourozence nějaký? Mám, dokonce 3. Takže... Oh, wow. Všichni nevlastní, ale všichni komunikuje, máme se rádi a vnímám je jako vlastní. Protože ty jsi řekl, že máš sourozence 3 a vnímám je jako vlastní? Ano, oni nejsou moji jako vlastní. Jo. Vždycky jiný přítel nebo vlastně jiná baba. Když se pobavím o mých rodičích, můj otec trochu mimo. Byl taky akční. Jo. Takže se snažím být jeho příkladem úplný opakem. Takto. Dobře. A máš dobrý vztah s teda mamkou aspoň? Krásný. Žijeme spolu už odjakživa. Mm-hmm. Takto. Když si vypadá, že jen tady už bude jako furt, nechceš domů. Tak on je milý, prostě. To je super, já to já neříkám. Jako nedělá, jako neříká nic nevhodného. Co jste měla odpívávat? Tak ne, super, překonal si 5-minutovku. Můžete pozvat na rande na příští? Já se teď sama sebe ptám, jako jsi hodně mladý na mě, ale jako nebránila bych se jako tak nezávazně si zajít na procházku nebo dobře, tak. Těším se. Mhm, tak jo. Ahoj. Ahoj. Já jsem jmenuji Denis a mám brutální penis. A to bylo dobrý to bylo. Děkujeme. Já využívám svou divokou kartu, kterou jsem si právě teď vymyslel a pokračuje dál, jeden. Jak se máš dneska? Mám se fajn, za ty. Jo? Mm-hmm. Já výborně dneska. Jde máš to dobrou náladu? Jo, mám dobrý vibe. Co jsi dneska dělala od rána? Já od rána natáčím nějaký videoklipy. A ty? No, já jsem tady vlastně taky od rána, se dá říct, takže samý content, no, dneska. Dobrý. Jo. Už jsem trošku unavený, grogy, ale... Drogy? Drogy, okay. Drogy. Mimo. Drogy nemáš rád. To je dobře, cením. To bylo váhavý. Já jsem nic neřekl. Okej, co jinak děláš za práci ve volném? Sportuju, furt trénink. Hudba, přátelé, jídlo. Jaký sporty? No, donedávna to byl hokej ještě aktivně, teď už je to z té druhé stránky. A hraješ i tak jako hokej? Ne, trénuješ? Trénuju golmany, no. Aha, to je hezký? Nevím, jestli je to hezký, ale... Mně se to líbí. Jo? Nebo já nevím, jestli tobě pořád, nebo to děláš jenom? Jo. Tak vyrůstal jsem v tom celý život, takže... A odkud že jsi? Pocházím z Moravy, kousek od Uherského Hradiště. A to je kde? Chceš to vědět přesně? Nebudeš vědět vůbec, o co go, vole. A já jsem z Českého Těšina, vole, si mi řekl. Ne, řekl jsem, nebudeš vědět, o co go, vůbec. Jo, vůbec. Já jsem z Českého Těšina, takže bych to mohla tak vědět. Tak já ti to řeknu, jo. Já jsem z Uherského Ostrohu. Vím, kde to je, přesně vím. Přesně víš, že? Já jsem si to myslel. To je 30 km z Uherského Hradiště, viď? No, těsně vedle, ale dejme tomu. A co v Praze? Nebo žiješ teď v Praze, nebo jsi dojel? Dojel jsem, no. Plánuji se sem přestěhovat. Kdy? V nejbližší době. Hezký. A... No, zeptej se mě na něco ty, já už si se taková hodně zvědavá. Jaký máš ráda sporty? Box, třeba. Jo? Zkoušela jsi ho někdy? Já jsem boxovala 7 let. Jo? Okay. Máš jako nějaký zápasy jako trénu, za sebou, jako, nebo? Ne, chtěla jsem to právě teď říct, že spíš jsem chodila na takže tréninky. Takže spíš, že tě to jako by bavilo a chtěla jsi, okay. Boxuješ nebo taky něco takového? No, spíš jakože MMA, no, chodím, jakože dáváme lekce a tak. Dáváš lekce? No, ne, jakoby já netrénuju, ale chodím jakože na tréninky, no, ale jako nic vážného. Ne. A baví tě to? Jo, vymlátím se, no, když jsou nervy. A kdy jsou nervy? Nervy skoro furt, jako abych řekl pravdu. Takže cholerik. No, malinko, jak v čem. Okay. Snažím se to krotit trošku, proto chodím do gymu sám. Hádáš se rád? Jak se to vezme, rád? Jako no. Někdo to má rád. Jako ne, že bych se rád hádal, ale když mám na to argumenty, tak proč ne, jako. Nemám s tím problém. Kolik jsi měl vztahu třeba? Dva. Dva vztahy. Jeden takový kinder, to nepočítám, to byl v 15 nebo v kolikati. A druhý vlastně dva roky zpátky skončil, no byl. Jak dlouho? No, já bych nekecal rok a čtvrt asi s pauzama. A teď jsem single 2 roky a je to. A baví tě to? Jo, baví mě to, tak mám čas sám na sebe, nikdo mě nedeptá, tak, takže nemusím řešit sračku. Je to pohoda, užívám si to. A hledáš teď něco vážného nebo spíš nějakou zábavu? Co bereš jako zábavu? Když to není vážný. Jako všechny věci okolo, jo? Buď se s někým vídáš často a je z toho vztah, nebo je to prostě jenom krátkodobý potěšení. Jo, jestli narážím na to, jestli mám třeba nějaký kamarádky, jako tak kamarádky, jakože kamarádky, tak to nemám, no, jako. To takový free, no. Co děláš rád ve volným čase? Ne, tak jak jsem říkal, no, když to vezmu na vážno teď, tak jakože sportuju rád, hudba mě baví. Kamarádu jakože tak to moc nemám, jakože mám jakože známé, ale kamarády vyloženě jakože ne, takže mám... Jak to? Jsi samotář teda. No, jako tak, ne samotář, ale prostě nevěřím, jakože lidem moc po zkušenostech. Takže jsem spíš jako rád sám. Vím, že dělám brikule a spoustě lidem to jakoby nesedí, nebo se s tím nestotožňují. Co jsou brikule, jestli se můžu zeptat? Brikule, co jsou? Mm-hmm. Tak prostě
cringe, no, dělám blbosti na veřejnosti, takové, no, takže spoustě lidem to nesedí. A to dělá úplně každý, no, dělá, svým způsobem. Já jsem takovej, že to dělám skoro, ne, že každý den, ale prostě mám to rád jako a nebojím se ničeho a lidi to jako hodně hejtí, no, kolo mě, nebo mě říkají, že jsem tak, ale mě to nesede, jako já vím, jaký jsem sám a já jsem s tím v chillu. Mm-hmm. Pěti minutovka překonána. Mm-hmm. Děkuji. Tak co mezi váma? What else? Není tak Jenny vypadá, jako, že je s tím zatím v chillu, tak já s tím nemám problém jako snít někam. Já asi s tím taky úplně nemám problém, není to tak, že by mě to nebavilo, ale myslím, že tam to asi nezavajbovalo. Okay, to se omlouvám. V chillu, nemusíš se omlouvat. Takže další rande ne, jo? Ne. Bouchni si do toho, jestli chceš. Ne, jako nemyslím si, že bych tomu nedala šanci, ale víš, jak to je, prostě občas to cítíš hned na začátku a občas ne, takže souhlas, jako souhlas. Klidně bych zašla někam a... Uvidíš se. Uvidí se. Yes. Okay. Můžeš nějak podpořit tu balící hlášku, kterou jsi začal? Nevím, jak bych ji měl podpořit, jako je to takový první, co mě napadlo, takže jsem to zandal prostě z fleku. Takže to nebylo stavený na pravdě. Bylo? Jo, ahoj, já jsem Vláďa, hrozně rád tě poznám. Ahoj. Chci říct, že na tyhle ty speed dating nechodím nikdy, vůbec, odsuzuju to. Ale tím, že tady ty, tak jsem se rozhodl to prostě fitnout a udělat to. Wow. Protože taková šance se neodmítá podle mě nikdy. Wow. A seděl jsem za oponou, že máš ráda Marvel filmy a takhle. Ano. Máš takhle nejraději třeba Spider-Man nebo něco takového? Spider-Man patří mezi moje oblíbený. To neříkej. To nemyslíš vážně. Ano. Ježíšmarja. Já tím jsem se ukázat, jako, že... Ale takhle zase ne. Tak moc ne. Ale jinak v pohodě, v pohodě. Nic ani nemám. Když máš rád ten Marvel svět a takhle, tak bych tě klidně rád vzal do Disneylandu. Protože tam mají Marvel svět a mohli bychom být na spolech pohádce. Tak jo, tam jsem ještě nebyla, tomu bych se nebránila. Jo, tam hezký, takže až by mi Paráže poslal peníze, tak bych na to možná měl. A kam? Do Paříže. Jo, do Paříže. To je jako nejlevnější, jak je to blízko, ta Kalifornie je moc jako drahá. Ale kdyby Paráža připlatil, tak bych se vzal zpátky na to, protože někde jako ty se zřídí to nejvíc luxusní, co může být. Já se spokojím s Pařížem, Paříž je docela dost luxusní, si myslím. Jo, jako dá se to, že jo. No, ale není tak luxusní jako ty. Vládě jede. Tak říkal jsem, že na to teda nanička nechodím, ale kvůli tobě. Šlápeš na to. Kvůli tobě, na to šlápu jak do mýho Fordíčka. Každopádně říkal, že máš pejska, jaký máš plmeno? Akita Inu. Akita Inu, to je taky to menší, že jo? Je velký. Znáš velký. Film Hachiko? Vím. Takže střední takový. Není, je to velký pes. Víč jak Bernardín. Tak na stejno. OK. A máš ráda webloady? Ne. Nemáš ráda webloady? Ne. Jak je to možný? A proč? Protože mám doma webloada, kdyby si chtěla, možná se projet spolu. Jako fakt? Teď nevím, jak na to zareagovat. Ale nebojte o to nucovat, když tak můžu mít to menší toho Hačika a mýho pejska a mčavu, takže si můžu spolu rozumět třeba. Máš čivavu? Jo. OK, ale můj pejsek nemá rád malý psy. Tak to uděláme. On je takový trošku přerostlý hodně, on jeho dlouho nic už byl malý právě. On není úplně tak jakože velký, takový střední trošku. Jo, je takový, jako kdyby byl řízlej s retrieverem. No, takový spíš Bernardín trošku řízlej, jakoby. Takže každopádně, až bude jako nový Spider-Man, tak kdybys tam chtěla, ti ani rád vezmu. No tak jo, jsem pro. Samozřejmě, až Praže pošle ty peníze. I na to kino, jo. No, protože já bych ti nevzal do nějaký obyčejného kina zafusanýho na Černáku někde. VIP pořád na chodově, ať máme pořádný popcorn a nějaký intimčo pro sebe. Tak Prážo, už aby to bylo. A jinak, jaký máš plány ještě dneska? Žádný, už žádný nemám plány dneska. To jo, tady bys chtěla, tak bychom mohli ještě do Mekáče, když držíš trošku tu jedku, si říkala, ale i sátky tam mají v pohodě. Do Mekáče bych úplně nešla, ale na zmrzku bych klidně šla. Tak bychom mohli na zmrzku a KFka. Ne, to ne, no taky ne, tam je moc cukru v tom cukru. Ale KFko máš ráda, si říkala. No, ale kuřata. Ne zmrzlinu, KFku. No ne, to bychom to zmrzku a pak do KFka. Jo, ale já držím dietu. Nepotřebuješ, kvůli čemu? Potřebuju. Já jsem v životě měl takhle perfektní postavu za posledního půl roku. Tak jdem. Dobrý. Jdem rovnou. Tak můžeme jít, ale to budeme dřív, jak přijde Práža. Ne, to bylo vtip. Jo, aha, jasno. To já jsem tady jenom jako rozvážněný, já nevím, jestli jsem dal lejtka nebo z toho, jsem z toho úplně jako v prděli. No tak a co ty Vláďo, odkud teda seš? Já jsem od Prahy, z takový vesničky malý, kde právě máme ty webloady. Jako vážně, jo, jako jo. Úplně vážně. Jo, tačka má webloady. Ukaž mi to, já to chci vidět. Blázne. Kecáš, mi tady nabaluješ. Vlastně bych tě mohl zjít z logických, protože mám zdarma vstup do logických, takže... No. Můžeme jít klidně do logických a vzít pejska. Ty tady chceš opít rohlíkem, ukáž. Ne, to bych tě opil vínem, když už. To neblázni, já jsem. Tady jsem narodil někdy malý před 6 lety, velbloudiátko. To bylo půl roku. To je hustý. Já bych ti v životě Google, nelhal. Počkej, ukaž mi na Google, jak vypadá malý. Malý velbloudiátko. No takhle vypadá. Ne, já to chci vědět. Já jsem neviděla nikdy malý velbloudiátko, jak ti můžu věřit, že mi je neukazuješ takhle. Pandu třeba. Ty bys mě nevěřila? No,
Dneska si můžou lidi vymyslet úplně všechno. Já mám strašnou vlastnost, že já nedokážu lhát krásný ženě, takže já se omlouvám, ale to bych nezvládl. Sakra, Vláďo, dneska jedeš bomby. Tak nejel jsem sem půl hodiny v zácpě kvůli ničemu, že? Vidíš, že podobnej? Nekecal jsi. Já wow. Možná nikdy jsem říkal. Wow, hustý. Tak to se klidně přijdu podívat ráda. Klidně tě ani povezu, jestli chceš. Ne, to bych se bála. Já bych tě jistil. Ne, abys nespadla. Ne. Klidně, když se svezeš ty, tak se ráda podívám, ale já ti klidně ukážu, jak se na tom jezdí. Tak jo. Tak můžeme za týden třeba. Prvně na tu zmrzku. Můžeme dát podstatě zmrzku tam? No tak jo, to bylo rychlý, to jsme se domluvili. Já ztrácím čas, tak už se mi táhne. Za týden. Už mi táhne na 30 za chvíli, za 5 let, takže není čas, ztrácet čas, že jo. Tak se budu těšit, Vláďo. Děkuji. Rád jsem tě poznal, Jenny. Já tebe taky. No tak jo, takže napište do komentářů, kdo si myslíte, že byl podle vás nejlepší, koho byste třeba holky vzali vy na rande a kluci, vy si napište, co chcete, hlavně něco kvůli algoritmu, to je klíčový, že jo, jakoby o tom to je, buďme k sobě upřímní. My se s váma vidíme zase příště a moje důležitá věta, posílejte hlasy. Ahoj. Víte kam, ahoj. Promiň, ty jsi schizofrení normálně, ale. Co směješ? Já bych byl vytočený jako jsem skončil normálně s dvouma holkama z postele a vůbec jsem nechtěl. Máš, že jsem vzal svoji dceru na natáčení sem. Takhle. Takhle. Kámo, to je ta holka určitě. Kámo, co když to je fakt ona? Ona je na tobě a říká, než kamaráda byla teď venku prostě a první je na posled. Já no, jasný. Jasný. Jseš traplej, Dominiku. Jseš trapáče. Já tady nebudu. To mě jsme. Hey, jestli někdo ví, co je život, tak je to tenhle člověk. Ale pozor, tak já to byla šibáková přítelkyně a pak to byla manželka. Když to viděl, jak si mě nechali ten velký semis.